Tinder v reálném životě, aneb jak zbalit holku postaru, mimo sociální sítě, ale pěkně v realitě. Cílem této hry je okouzlit ženu na druhé straně opony a dostat od ní jednu jedinou odpověď. Ano. Pokud byste chtěli další díl Tinderu, tak dejte 5000 lajků a my uděláme pokračování. Teď už ale pojďme na dnešní video. Ještě předtím, než ale začneme, tak utíkej dát odběr se zvonečkem, protože více než 70% lidí, kteří sledují moje videa, neodebírají tenhle účet. Takže běž dolů, klikni na to červený tlačítko odběr, zazvoj na zvoneček a sleduj Spoko kluka, co má rád srandu. Ahoj, já jsem Ester, mi 26 let, ve volném čase se věnuju fitness, nerozumným rozhodnutím a příležitostně auto nehodám. Ahoj, já jsem Lukáš, je mi 25 a mohli bychom spolu udělat nerozumný rozhodnutí v autě a potom se vybourat. Čus, já jsem Nenny, vidím, že máš pěkný kérky, možná by řadili tě mým. Ne. OK. Čau, já jsem Janko, je mi 30 let a pokud tě nepřesvědčilo to, co tady vidíš, tak nějaký popisek tě asi úplně nepřesvědčí. Ahoj, jsem Nate, mi 25 let a vidíš, že moc neposiluju, ale můžeš být mou trenérkou. Počkej, ty jsi nabídl business plán, že jste umáte. Ahoj, já jsem David, je mi 19 let. Ježiš, co... Jsi fakt pěkná, ty ve. Ahoj, já jsem Diana, je mi 23 let a jsem sestřička a mám ráda motorky. Čau, jsem Janko, je mi 30 let a co je zatím na svém motorce? Tak jo. Máš motorku? Ne. No, Čau, já jsem Nenej, vypadáš jako princezna, chtěl bych být tím princem. Ježíš. Ne? Ne. Ty vole, nejde na romantiku, do píče. Ahoj, já jsem Lukáš, je mi 25 a motorku sice nemám, ale kvůli tobě si ji koupím. Tak jo. Ahoj, jsem Nick, mi 25 let a mám hrozně velký respekt v tom, co si děláš, že jsi sestřička, takže rád bych tě poznal ještě víc, kvůli tomu, že mám k tobě respekt. To jsi musel mít hrozně velkýho něco jiného. Ahoj, já jsem David, mi 20 let. Jestli jsi sestřička, já se mám hrozně často úrazy, tak bys mě mohla někdy nějak ošetřit. No, tak. Super, až to z tebe spadlo. Super závěr, to byl plán, i když nebyl. Ale v pohodě, to se to teďka akorát končíme, to bylo celý vymyšlený. Všechno to bylo připravené od začátku. Musím říkat? Mm-hmm. Můžeš si to i vymyslet, ale tak musíš jakože říct. A kolik mám říct? Že holky, a kolik vám je? Mě je 19 a mě už 22 a já, to je fakt blbý. Ahoj, jmenuji se Alena, je mi 30, pracuji jako modelka a ráda cestuju. Nervózní. Já taky. Ahoj, já jsem David a můžeme spolu cestovat. Jebo! Doufám, že aspoň na nějaký Seychely. Čau, já jsem Janko a když to prošlo jemu, tak to taky zkusím. Vtip mám ráda. Ahoj, jsem Nate, mi 25 let. Kam ráda cestuješ? To se může ptát. Ne, můžu? Nemůžu. Tak já jsem Nate, dělám všechno pro to, aby mě ostatní odmítli, protože chci být jen s tebou. Děkuji. Od téhle mi šlo. Sakra, ale počkat, to je nějaký blbý. Hej, to pak nějak pocítím. Ahoj, já jsem Lukáš, je mi 25 a ztratil jsem svýho medvídka. Můžu se s tebou pomazlit? Já nevím, co mám dát. Počkej, to je uchylný. Chtěla říct na kameru. No tak nemohla jsem dát ano všem. Takže kdyby šel první, tak bys mi dala. Ne, nebych chtěla. No asi jo. Yes, to jsem. Že já jsem Nikča, je mi 19, ráda chodím do fitka a ráda se nechám tetovat. Ahoj, jsem Nik, a je mi 25 let a taky rád má... Čau, já jsem Janko, je mi 30 a můžeme jít spolu do fitka, pak za pizzu a předtělat, že je to OK. Čau, Niky, my se známe a posledně si ze mě zapomněla tričko. To bych si ho vyzvedla.
Ahoj, já jsem Lukáš, je mi 25 a tvoje ruka vypadá trochu unavená. Nechceš jí trochu prokrvit tím, že mi ho vyhoníš? Ahoj, já jsem David, je mi 19 let. Můžeš mě vzít někdy do fitka, můžeme se spolu trošku zapotit. Ahoj, já jsem Mama, je mi 22. Mám ráda make-up, cestování, hudbu a momentálně jsem díky karanténě bez práce, proto jsem si asi stála Tinder, nuda. Nemám práci, tak ty 20. Čau, já jsem Janko, mi 30 let a mám přeplatný na Netflix, takže můžeme karanténovat u mě. To mám taky. Já už Zlato, já jsem Neny. Ano. Já vím. To bych chtěla. Ahoj, jsem Nick, mi 25 let a vlastně jeden podnik. A nechceš být zaměstnankyní v tom podniku? Ne, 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 kámo, to byl podnik. Ale který podnik, kde? V Brně. Já bych na druhou. Ahoj, jsem Lukáš, je mi 25 a nabídnu ti lepší práci. Budeš se mnou točit, budeš za to mít peníze, lidi tě budou mít rádi a primárně budeš se mnou. Můžem to zkusit. No. No, já jsem David, je mi 19 let. Můžeme jít k tobě, můžeš moc mě navýšit. To to chtěla dát, ano, já jsem zpanikařila. Takže jsme neměli první v podstatě. No jo, kdyby si šla třeba poslední, tak jako teda. Blbý. Promiň. Tak jo. Tohle tě máně zničí sebedůvěru, ty. Však on říká, říká, že píče, mám radši ten digitální Tinder, protože tam mám větší sebevědomí. Takže já jsem Barča, je mi 21 let a ráda cestuju a mám ráda pořádný chlapy se smyslem pro humor. Čau, já jsem Neny, ty mě asi už znáš a vypadáš jak jedna holka, kterou jsem měl na videoklipu. A chtěl bych tě dalšího klipu. Můžu se domluvit? Ano. Tady jsem, tady ano. Ne, tam já to nevadí. Pohodě. Ahoj, jsem Neny, mě 25 let a můžem spolu cestovat po Vietnamu? Asi ne, ne, to ráda. Okay. Ahoj, jsem Lukáš, je mi 25, sice jsem částečně pořádný chlap, ale jsem i ultraborec a smysl pro humor je neuvěřitelně nabitej. Takže se budeš pořád smát. To si uvěřím, zkusíme to, ano. Čau, jsem Janko, mi 30 let a chystal jsem si joke, ale nechtěl jsem to. Tak to nic. To by byl docela dobrý, ale... Jo, to se mi líbilo. Ahoj, já jsem David, je mi 20 let. Jsem takový poloviční chlap, ale třeba to bude dobrý. To asi nestačí, ne, sorry. To... Čau. Čau. Já nejsem úplně chlap. To jo, ale smysl pro humor tam není. Prostě máš svaly asi nudnej, jo. Ahoj, já jsem Kačka, je mi 18, ráda poznávám nové lidi a miluju západy slunce. Čau, já jsem Neny, je mi 17, myslím si, že holky sice rád jebou, ale nesmí s něma vyjebávat. Čau, já jsem Janko, je mi 30. A myslím si, že tady dost nízká laťka na to, abych se dostal doleva, plus taky jsem nový člověk. Ahoj, já jsem Nick, mi 25 let, a ty pravíš, že máš ráda západ slunce. Já jsem z východu, proč můj západ? Ahoj, já jsem David, je mi 12 let, a ty pravíš, že kombo moje budoucí ex-manželka. Kurva 12. Ahoj, jsem Lukáš, je mi 25 a jestli máš ráda západy slunce, tak můžeš zapadnout do mě. Teda jako by já do tebe, ale chápeš. Skoro. Skoro, nevolosím se. Já jsem si pak půjdu. Skoro to sedlo. Ahoj, já jsem Aďa, je mi 18 a mám ráda alkohol. Ahoj, já jsem Janko, je mi 30 let a mám doma hromadu alkoholu. Ahoj, jsem Lukáš, je mi 25 a vždycky, když je Neny týden na sračku, tak mu kupu alkoholu. Yes. Čau, já jsem Neny a chtěl bych tě domů do akvárka. Čau, já jsem David, mám hodně alkoholu, můžeme se navzájem polívat. Yes. Tak jo. Ahoj, jsem Nick, mi 25 let. Dáš si?
Proč jsi Nany mu dala, že ne? Já nevím. No to by mě jako taky zajímalo. Řekni mi proč ne, no, řekni to. Protože se mi nelíbí. Takový zákusek. Povrchní, vole. Jsem Verča, je mi 21, ráda twerkuju, zpívám a cestuju. Ahoj, jsem Nik, a je mi 25 let, taky rád tancuju, jsem vlastně tanečník a naučíš mě twerkovat? Nebo ne, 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 ne. Můžeme tancovat spolu, tak? Ano, ano. Já jsem David. Čau. Je mi 20 let, budu tě hrozně rád poslouchat, jak zpíváš a jak twerkuješ, se budu taky hrozně rád dívat. Ne, promiň, ne, promiň, fakt ne, promiň. Fakt? Promiň mi. Fakt? Promiň mi. Promiň, nezaujalo mě to. Ahoj, jsem Lukáš, je mi 25, můžem si pronajmout tryskáč. V tom tryskáči obletíme svět. Během té cesty se budeme koukat z okýnka, budeš nade mnou twerkovat. A potom si i zaspíváš během twerkování. Ano. Čau, jsem Janko, je mi 30 let. Asi ti úplně nic neslibuju, přetwerkovat neumím, ale můžem cestovat nebo dělat jeden z těch ostatních slibů, které na tebe fungují. Tak ne, promiň. Twerkovat neumím. Ale vedeš Terdo. Čus Nendo. Hele, mámo jako novorozenec. 50 cm obvodu. To je všechno. Ano. Já vím, co na to vyplatí.